Tak vzešlo to už z mé dávné touhy inscenovat jednak dílo Bohuslava Martinů Oratorium epos o Gilgamešovi. A tato touha se spojila zároveň s touhou inscenovat barokní operu na velkém jevišti. Po hudební stránce jsou to díla opravdu velice odlišná, nicméně já, když jsem tento projekt vymýšlel, tak jsem hledal díla, která jaksi budou psána zároveň s velkou úlohou pro sbor. A já právě tady v Janáčkově opeře velice oceňuji umění zdejšího sboru pod vedením Pavla Koňárka a pana sbormistra Pančíka. A právě epos o Gilgamešovi je velkou výzvou pro velký sbor. Vlastně to je, dá se říct, starý mirákl. Sám Martinů se o něm zmínil, že to je něco jako babylonský mirákl a on chtěl, aby toto dílo bylo provedeno přinejmenším poloscénicky. Epos o Gilgamešovi Bohuslava Martinů je jednou z pozdních skladeb Bohuslava Martinů a jako většina jeho pozdních skladeb má jeho typickým znakem je velká úspornost. To znamená, že prakticky tam nejsou noty navíc, když to řeknu laicky. Velká čistota a přehlednost a zároveň snaha autora o nějakou osobní výpověď. Tady vlastně u toho Gilgameše je evidentní, že autora na tom starém textu, že jo, který patří k nejstarším textům dochovaným vůbec v historii lidstva, že ho na tom zaujalo především to, že se prostě lidi už v těch pradávných dobách pídili po podobných existenciálních otázkách jako lidi dneska. To znamená, jaký smysl má život, jaký smysl má smrt, jaký smysl má utrpení, které vychází ze ztráty našich blízkých. To společné téma, které mě inspirovalo, bylo téma samoty. Ať už je to v díle Bohuslava Martinů, samota Gilgamešova, která si vychází ze ztráty nejbližšího přítele, přírodního muže Enkidua, a zároveň je to silná konfrontace s otázkou smrti, co nastává potom. Gilgameše je velmi obtížné to, že je to partitura velice přehledná a zároveň rytmicky dost náročná. Je tam celá řada takových těch komplementárních rytmů, to znamená, že třeba jedna skupina nástrojů hraje třeba na těžkou dobu, proti tomu jiná skupina hraje na lehkou a teď se to má mezi sebou nějakým způsobem doplnit tak, aby posluchači vznikl dojem jednoho stálého tepu. Bohuslava Martinů je obecně těžká intonačně, rytmicky, harmonicky,
A Epos o Gilgamešovi je vlastně koncertní dílo, které původně sice Martinů pro jeviště zamýšlel, ale nakonec vlastně vzniklo oratorium. V tomto díle teda vlastně sbor celou tu hodinu, kterou to dílo trvá, je celou dobu přítomen na jevišti. A má, dejme tomu, já nevím, 70-80% celého toho díla vlastně tvoří part toho sboru. Ne, enkidu. Enkidu, jemněj. Dva, a. Enkidu lej porede. Takovým obřadem, kde divák je spíše uveden do jakési kontemplace, kde jaksi má možnost se ponořit do obsahu jednotlivých těch děl. V podstatě jenom jednou zásadní věcí, kdy on jakoby polobůh se snaží najít sobě rovného, nebo snaží najít, vlastně ano, snaží se najít, a když ho najde, tak s ním svede souboj, v kterém toho svého přítele v uvozovkách Enkidua zabije, a v momentě, kdy ho ztratí, tak zjistí, že mu strašně chybí a snaží se všemožným způsobem vyvolat ho zpět do světa živých, aby s ním mohl trávit čas. A to se mu samozřejmě nepovede. Svobodem s kolegem 17.4, a takže to setkání se scénským nastudováním je moje první zde v Brně. Se dotýká stejně tak jako spoustu barokních děl a svojí čistotou, průzračností, a myslím, a citů právě dnešního člověka, proto myslím, že síla barokní opery je v tom, že já vždycky přemýšlím o tom, proč mě tak zasahuje, a je to právě tím, že opera v době svého vzniku velice dbala na to, jak právě zpívané slovo je interpretováno, a
tomto Persl je pro mě opravdový mistr. Persl a speciálně tedy tato opera, nebo, ale jste to nazval operou, je to vlastně taková semi-opera nebo maska, je dílo, které je neuvěřitelně koncentrované, protože je to dílo nevelkého rozsahu, má něco přes 3/4 hodiny, ale je v něm vsažené veškeré drama, veškerá proměna jednajících postav, veškerá drobnokresba, psychologie a je neuvěřitelné, jak na skutečně velmi na operu, zvlášť na barokní operu, na velmi krátkém dějovém úseku se ukáže hloubka postav, ukáže se celé bohatství Perslova kompozičního mistrovství. Je to takový druh jisté minimální hudby barokní. Tak je to příběh celkem slavný, který pochází z Eneidy, kdy Dido je královna Kartága, tedy africká královna, která zrovna zažívá zármutek po úmrtí jejího muže, kterého velmi milovala. Takže i na začátku naší opery je oblečená v černém, je smutná, truchlí. Který je, dá se říct, velice zkratkovitý, protože jaksi ty jednotlivé scény v Dido jsou opravdu velice krátké a rozvinout jaksi psychologii všech postav není zde úplně, jaksi není na to čas. Každopádně je to opravdu na mistrovství jakoby těch pěvců, aby během, dá se říct, jedné fráze dokázali říct všechno. Tady v Brně je pro mě trošku speciální tím, že mám k dispozici místní orchestr, místní sbor, solisty z velké části obsazené z členů ansámblu, pouze několik hostů. Takže pracuji, co nabízí dům a já jsem velmi nadšený z té atmosféry, která tady vládne, která věřím, že se podepíše i na tom výsledku. A skutečně například u orchestru jsem velmi překvapený tím, jakým způsobem on dokáže vstřebat zásady barokní interpretace. A to velice přirozeným způsobem. A sbor brněnské opery, myslím, netřeba představovat. Skutečně je to skvělý ansábl, skvělý sbor, který se také dokázal velice rychle vcítit do potřeby Perslovy hudby, do specifika interpretace. Pokud bychom to poměřovali
putovali časem, tak ten sbor je vlastně, by se dalo říct, hlavní jednající postava, protože jeho poměr na dění na scéně je zdaleka největší, větší než jakékoliv postavy solistické. Dělali jsme spoustu složitých věcí, ale tohle je za poslední dobu opravdu jako nejtěžší záležitost, když se to vezme komplexně. Ať už vlastně pěvecká i délkou přípravy, náročností režie a vůbec jako koncepce celého toho večera je pro zpěváky velmi obtížná. Konceptu režiséra Jiřího Heřmana věřím, že i po té spirituální úrovni je mnoho spojnic mezi těmito dvěmi díly a že to prolnutí baroka z 20. století může fungovat naprosto organicky. Řešena otázka života a smrti, tak ta moje představa zešla z jakési vize lodě, která sem řídí, pluje do nekonečna a na ní jsme my lidé, kteří řešíme právě otázku života a smrti a stejně jako Gilgameš v okamžiku, kdy mu umírá jeho nejbližší přítel, tak do té doby velice silný, mocný vládce se najednou v konfrontaci s touto otázkou a při překročení hranice života a smrti stává člověkem slabým, člověkem, který má strach a člověk, který zároveň touží poznat to, co následuje po smrti. Death is no, I will come.
zdraví. Zdraví. Pauza do půl a potom si jenom pár věcíček na 4 hodinky do 20 minut zahrajeme.